Fašanky, můj milý pane, dejte nás sladiny, aj za 2 dlaně. Dej nám nedali, co tej nám dajú, pomára sa milí, nemajú. Fašanky, tvojí má vkusy, aj ten červat nám jí tancovat. No nejlepší hledě. Pro tebe pojede smalovaným talířem, než rychlem talířem. Vyjde jednou. Už tam vole. Já vracím. Čuk vždycky všechno vracím. Já nemůžu. Tam polu, kameraman. Jsou teplejší, že? No. No si dá. Vaničko, už běžte zvoní. Letíš do doma? Hora, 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 hej, hora, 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 Máš to čerstvé? Pro tebe pojede zmalovaným talířem, budeš peklem malířem. Hoj, ja, ja. Hoj, ja, ja. Radosti trošku vám udělat. Mějte se krásně. Nashledanou. Tak budeme válat. Zaspívaj, Žánečko, pěkně tancuj, Žánečko, pivoda. Ani jeden z dolních vsi nám nezastavil. Pivo mi sa pivo, pivo čo? Žákům na knedlík jdem.
děcka. Tak, pojďme na další. To sociál frištáku se nestýká. Pojďme, miminkem. Kamarádi, všetci lidé dobré mysli. Přišli jsme k vám tady ve Fryštáku na náměstí podívat se, co se tady děje. Mám tu čest vám představit svého kamaráda Juru Medvěda. Potlesk pro Juru. A musím vám říct na začátek, že máme problém. Obrovský problém. Starosta nenapsal omluvný dopis. Poslal svého zástupce. Kde je zástupce města? Ano, dobrý den. Tak to asi neklapne, si vyšší podníž. Pojď dolů, tady ne, tak. Pojď dolů, já tady mám napsané. Představuji vám našeho kamaráda, místo starostu, magistra Libora Sovadinu. Dobrý den. Potlesk, za prvé, místo starosta, potlesk. Ředitel základní školy, potlesk. Předseda klubu veteránů, potlesk. Člen souboru divadelního ve Fryštáku, potlesk. Mirek Duší! Manžel Míši Sovadinové, potlesk. Já nevím, ale dneska je takový ten divný svátek. My máme rádi masochůst. Nám se nelíbí tak ten svátek toho Valentina, ten z Ameriky, aby jsme ve Fryštáku a to je všecko lepší. Tak jsme si připravili pro toho Libora nějaké fryštatské, ne milostné scénky, to bych tak úplně neřekl. Není problém. Není problém, to jsem chtěl slyšet. My jsme totiž nikdy neviděli, přátelé, my jsme nikdy neviděli, jak ten Libor dává manželce pěkný bosk. Já ne. Já bych to chtěl vidět, děcka, jakým způsobem krásně políbí svoji ženu. Tolik aktivit má, tak kdy máš čas nějakým způsobem políbit? Libore, běž. Volal jsem jeho drahé, ona říkala, on mě ani nepohladí. Ani po tváři, ani po pozadí. Takže já bych poprosil Libore, abys ukázal konečně, že to umíš a že na to máš, abys to krásně pohladil. Kde to už si můžu vybrat? Ne, manželku! Všude. Ježi, toto vypojď, dej na lidi. Ještě se dívej na... My jsme dospěli k závěru, že on jako, když teďka tady ukazuje, že je takový obrovský silák. Lojzo, prosím tě, dones stůl. Ne, překvapení. Potřebuji pouze 10 dobrovolníků, aby si nastoupili chlapu takto do řady, prosím vás. Nestýďte se, tam za ten stůl, jak stojí Míša, 10 chlapů, běžte chlapi, postavte se běžte postavte se pořádný za sebe, ne vede sebe, za sebe. To je zástup. Za sebe. Tak to je zástup. Ty jsi nebyl na vojně, že? 2 metry zpátky, vojáčku. Teďka vám ukážeme, jakou Libor nemá sílu. Prosím vás, zahajuje první kolo páky. Sedneme si. A dobře, já ti ukousám toho špeku. Jsem posilný trochu. Tak, první, Kterou? ano, Tož tu máš špek, tak tu. levu. Pozor. Cíl! 1-0 pro Libora. Další. Přesto mám obavu. Další, přátelé. Já prostřídám, jo? To není ten chlap! Cíl! 2-0, to je neuvěřitelné. Ježišmarja. Další 2-0.
To je napínavé, to je neuvěřitelné. A 2-1, vynikající pro masopustní průvod. Jo, že když prohraješ, tak máš problém, to jsem ti chtěl říct ještě. Šmarja. Jo, tady když vyhraješ, máš problém, naopak. Tak jak teda? Cíl! Co to bylo? Ještě jednou, Padla! Švindloval, padla! Tady je spravedlnost. Tak toto bude těžké židovské utkání. Nemá to nějaký náboženský podtext? Nevím ještě. Žide opatrně. A on smlouvá. Žide nesmlouvaj. Nesmlouvaj. Cíl! Cíla! Já si myslím, že to je náhoda, určitě. Picasso, přátelé, Picasso! Cíl! Ano! Moment. Tady končí veškerá sranda. Tak nehraje gentleman s gentlemanem. Prohrál jste. Darebák s gentlemanem. Klídek. Cíl! Já jsem Čuk. Já jsem Gek. Norris. Jo, Norris, já jsem se čul. Cíl! Počkej, teda pojďme držet. Pojď. Ježiš, to bylo vážně. Ano! Vážně. Hej, Juráš, jak přibitý. Jaký je to díl? Jaký je to díl? SS Vojkovice Brod. Dvojkovice Brod. Já jsem si to myslel. Juro, nedaj se! Počkej, bude tady sedět do zítřka. 4 přivedeme, masopustní Divoký západ, je divoký západ. Další. Čestný souboj, děkuji. Teďka přichází frištácký čaroděj, známe ho všichni. Udělal si dneska i pauzu, kdy máme pálení čarodějnic. Já jsem možděn. Ano, frištácký. Lož za to prostřídám, jo, to je To prostě. není Lojza, to je Daj mu! Habakuk. Kouzelník Habakuk. Čil! To je taky z těch Vojkovic, nemyslím. Asi dobrý díl. Ano, krásné, krásné. Uvolňovací děcka. Ježišmarja. 4-4. Já ti pak za to něco dám. Neuvěřitelné. Čáry a hovno z toho, no. Člověče. A vy chodíte furt dokola, ne? To vás nemůže tolik být. Ano, předseda včelařů správně. Mochař. A to vyhrajte ty tak díky té rukavici. Přes mouchy. Přes mouchy. Použij záskok. To neplatí. Včely lítají všude, že můžu přijetět i na páku. To je úplně jasné. Prova stejné. Frištácký medvěd. To neplatí. Tož pojď, medvěďů. Čil! Ano, 6-4! Všichni viděli, že to všichni vyhráli jsme určitě. Spravedlivě, o tom není žádná diskuze. Medvědy, pojď za mnou. A poslední páku vám převede Míša s Liborem. Uvidíte, jak to funguje u nich doma. Nemusíme ani pákat. Musíme, my to chceme vidět. Míšo, pojď, prosím tě. Zajímavé. Ano, tak to u nich chodí doma. Podušku, Levou, ne? pravou. Šíl! Počkej, prosím tě. Ježíš, on se tam bude ještě vyslékat. Předehra. Ne, počkej. Je, Budeme pokračovat dál. Valentína, já jsem chtěl dát masopust. Na to rafinovaně. Toto nebylo ve scénáři.
Dáš nám nadvádu nad městem na celé týdeň? Tož dám. To už dám. Daj nám, Libore, náš krásný, důležitý klíč od města. No, Ježíš, on je... Děcka, tak vy jste mi ho dali. jak není? Zlek, že? Ježíš Maria. Bedvíre, pojď. Tady je krásný, Masopustní průvodek. frištácký. Tady vám předávám symbolický klíč. Dneska je to tu vaše. Poprosil bych muziku, zahraj nám do zpěvu. A ještě drobné občerstvení, tak neutečte. S tím se počítá také. No, tak jako... Ano, dneska bude pařba na úradě. Huslistu. Ne, nám spadlo. Slyšáček se tu na vodu řek, no přes slyšáček se tu na vodu řek. Bojem sám prochodí švárný šohalíček. Bojem sám prochodí švárný šohalíček. Včera hospodárně, když jsem odborala, včera hospodárně, když jsem odborala. Šohajo, mamánka, já zavolala. Šohajo, mamánka, já zavolala. Hodí do čerpáčka, naber mě serečko, hodí do čerpáčka. Nebude to darmo, já ti dám synáčka. Nebude to darmo, já ti dám synáčka. Kameramanovi musím nabídnout. A já jsem jí nabrala místo vody vína. Já jsem jí nabrala místo vody vína. Ona zpochovala, nechala mi syna. Zpochovala, nechala mi syna.
Matky nastartované. Ruky hore, ruky hore. Já tam nejdu! Já tam nejdu! Ale ona si tě najde. Ona si to najde! Kelišová to vyhrála zase. Co to je? Zaparkuj tady kočáry. Já sám nemůžu, pane, on je strašně moc divoký ten medvěd. Strašně moc divoký. Já ho tak udržím, toho medvěďa. Słuchaj, posłuchy wasze Angole. Vodu, na to otevřít. Nejde to otevřít? Tam ještě se na vodu. Medvěde, tady máš ještě práci, tam máš decerky. Tam v tom černém, můžeš jít letět trochu. Voda, koláče, vodka, Že pro tebe pojede s malovaným talířem, budeš peklem malířem. malířem. Pekla malířem budeš. To se říká. No? No jo. A ty už si na zemi. Kamile, dívej se. Pájo, na se nám nikdo neotevře. Vodka, Fernet, tak si vodu, pijte vodu. Rum, kontušovka, čert, jeřabinka, ořechovka, višňovka a vanilková. Čajíček. Dáte si čajík někdo? Vynikající, vynikající. Ještě raz, ukaž, jaký rubáč máš. Ještě raz, ukaž, jaký rubáč máš. Za týma ženama, ať nám nechodí, za týma ženama. Bravo! Pojďte další, děkujem. S kolečkama. Přijdeme mi kolca. Pěsničku zaspívá, ta veselá partia se zlíná. A kdo si tu pěsničku zaspívá, veselá partia z Frištáku. A oni si ji veselo zpěvají, za děvčaty trajdají velice. Jen jdou bez spolek musit. Oni si ji veselo zpěvají, jen za večer za děvčaty trajdají velice. Jen jdou bez spolek musit.
Ty tady je lepší kšeft, než chodí někde po ulici. Domácí koláče. Aj pod opušky, a my všetko bereme, aj pane. Mi tu napadá. A tudej nám nedali, tudej nám dajú. A hra, ahoj, a ja děkuju. Toto bude na led, toto bude na cibulu, toto bude na křep. Dobré milí, fašankové šišky, zjedli jsme jich půl deváté misky. Jestli mají baba nebo chlap, a sehrál. Můžeme tancovat? Můžem. Jasné. Pozor, tady to je. Soček